Já vás zdravím, dámy a pánové, do České republiky. A zdravím je přátelé po celém světě, kterým asi nerozumím, protože mluvím česky. Teď si říkáte, kde se asi nacházím. Vidíte to? Tak právě se nacházím v kavárně se jménem Jurt Café. Ano, správně slyšíte Jurt, takže to je jurtový stan. Nebo jak se tomu říká odborně. Kafe mají dobrý, originální nápad. Udělali něco takového, protože to tu nikdo nemá. A... No a po kafe jdu zase ke Gornovi na jídlo. Dneska mám volno, tak jsem říkal, že si chci dát něco dobrýho. A... Takže tak, no. Takže určitě pak dám nějakou recenzi, jaký to bylo. I nějaký fotky, možná i nějaký video. A no a to je všechno. Tak se zase mějte hezky a doufám, že tam máte hezky, jako mi tady. Jo, jinak kdo by chtěl do Londýna, tak dneska je tu sluníčko, takže ideální den na návštěvu Londýna. Tak zatím čau.